Dobrý den. Jak již bylo řečeno, Národní sportovní agentura toto léto bude měnit zásadním způsobem přihlašování do rejstříku sportu. Dnes je možnost buď přihlásit se přihlašovacím jménem a heslem, viz nabídka vpravo nahoře, kdy uživatel vyplní uživatelské jméno a doplní heslo. Tento způsob přihlášení je anonymní. Z toho důvodu Národní sportovní agentura přechází na přihlašování přes NIA. To znamená, uživatel bude povinen využít některých z prostředků identity občana, tak aby přihlášení do rejstříku sportu přestalo být anonymním. V zásadě tímhletím způsobem Národní sportovní agentura přechází na pravidla, která jsou spojená s přihlašováním do agendových informačních systémů veřejné správy. To znamená buď úřadům, správě sociálního zabezpečení, krajským úřadům a tak dále a tak dále. Teď k datům. Možnost přihlásit se pomocí uživatelského jména a hesla pro sportovní svazy a střešní organizace zanikne 8. července. Pro všechny ostatní organizace v rejstříku sportu tato možnost zanikne 1. srpna. Do té doby je nutné, aby všichni uživatelé se na tuto změnu připravili. To znamená, po tomto datu již bude vždy nutné použít některých prostředků pro identity občanů. V okamžiku, kdy zvolí uživatel nabídku přihlásit se NIA, dostane se do prostředí, kterému nabídne, jaký prostředek identity občana chce použít. Ty prostředky jsou buď státní, v tomto případě mobilní klíč e-governmentu, e-občanka NIA ID, či případně bankovní, kde možnost identifikace uživatele poskytují ty největší banky. V našem případě, pokud uživatel nedisponuje žádným z těchto prostředků, tak nejjednodušším způsobem, jak tento prostředek získat, je využívání NIA ID. Je to nástroj, který je uživatelsky nejjednodušší a je podporován i pomocí tlačítkových mobilních telefonů. To znamená, pokud uživatel bude chtít využívat NIA ID, přihlašování probíhá následujícím způsobem. Potvrdí nabídku, to znamená zvolí NIA ID, vyplní své uživatelské jméno a vyplní heslo a zvolí nabídku poslat SMS kód. Během několika vteřin na svůj mobilní telefon dostane SMS zprávu, kde je kód, prostřednictvím kterého v druhém kroku ověří svoji identitu. To znamená, vezmete mobilní telefon a kód, který vám došel v SMS zprávě, přepíšete zde do pole pro zapsání SMS kódu. Dáte přihlásit se. V tento okamžik poskytovatel služby NIA ID nabídne Národní sportovní agentuře údaje, které souvisí s vaší identitou. V tomto případě poskytne příjmení, jméno, datum narození a adresu pobytu. Vy si můžete rozhodnout, zda s tímto souhlasíte nebo nesouhlasíte. A v momentě, kdy dáte, že souhlasíte, údaje, které poskytne služba NIA ID, budou porovnány s údaji, které o vás vede rejstřík sportu. Pokud dojde k jejich shodě, tak v ten okamžik budete přihlášeni do rejstříku sportu a my budeme vědět, která osoba je přihlášena, čili přihlášení přestane být anonymním. Jsou uživatelé, kteří budou mít možnost se hlásit tímto způsobem jediným heslem a jediným uživatelským jménem do více organizací. To znamená, rejstřík sportu vám v tomto kroku nabídne organizace, ke kterým jste oprávněným uživatelem. Jsou to organizace, kde buď osoba je členem statutárního orgánu, anebo organizace, kde je evidován mezi fyzickými osobami, to znamená osoba, které bylo přiděleno příslušné zmocnění. Zvolíte organizaci a dostáváte se do již pro vás známého prostředí rejstříku sportu.
V momentě, kdy se vám to podaří, je důležité zkontrolovat, zda v sekci statutární orgány je ten seznam naprosto v pořádku. Členy statutárního orgánu můžete sami přidávat, či případně osoby, které již členem statutárního orgánu nejsou, přímo i mazat. V případě, že organizaci vůči rejstříku sportu nebude zastupovat žádný členů statutárního orgánu, je možné vybrat zmocněnce, které je nutné zapsat do sekce fyzické osoby. Zmocněné osoba je nutné nastavit oprávnění. To nejnižší oprávnění spočívá v možnosti editovat rejstřík sportu. Naopak to nejvyšší odeslat žádost znamená, že osoba bude smět editovat rejstřík, editovat žádost o dotaci a odeslat žádost o dotaci. Pro případ, kdy pro zmocnění fyzické osoby stačí pouze stanovisko jediného statutárního zástupce, pak postačuje, aby tento statutární zástupce se přihlásil do rejstříku sportu prostřednictvím identity občana a fyzickou osobu zapsal s příslušným oprávněním. Ve všech ostatních případech, to znamená například je nutné zmocnit více jak jedním členem statutárního orgánu, či statutární orgán nedisponuje možností se přihlásit některým z prostředků identity, potom je nutné po zápisu fyzické osoby zpracovat plnou moc, která je ke stažení ve vzoru dokumentů na stránkách Národní sportovní agentury a tuto plnou moc z datové schránky organizace zaslat do datové schránky Národní sportovní agentury. Jaké můžou nastat možné scénáře? Ten nejjednodušší je: mám přístup a vše je funkční. V tomto případě postačuje, aby organizace, která má více jak jednoho člena statutárního orgánu, vyzkoušela, zda i ostatním členům statutárního orgánu je přihlášení identitou občana funkční. Pokud za organizaci bude vůči rejstříku sportu či vůči dotačnímu procesu vystupovat někdo jiný než člen statutárního orgánu, pak je nutné tuto osobu zmocnit a samozřejmě zapsat i do sekce fyzická osoba. A i tento zmocněný člověk musí mít samozřejmě v pořádku a funkční přihlášení prostřednictvím identity občana. Pak je tu možnost, že uživatel nemá žádný z prostředků identity občana a potřebuje ho zřídit. Ke stažení na stránkách agentury je opět manuál pro získání NIA ID pro osoby, které nedisponují vlastní datovou schránkou. Další scénář je: mám přístup, je funkční, ale v seznamu neuvidím očekávanou sportovní organizaci. Potom si uživatel vybere nabídku. Organizace není v seznamu, ani klikne. V seznamu je možné očekávanou organizaci filtrovat. V našem případě jsem filtroval pomocí IČA, ale ta filtrace může samozřejmě být i nastavená nad názvem té organizace. Pomocí filtrace vyhledáte organizaci, s kterou se chystáte stotožnit. Pokud je naleznete, dáte stotožnit s organizací. Tato informace se dostane k podpoře rejstříku sportu v Národní sportovní agentuře. Podporu rejstříku sportu je nutné kontaktovat a samozřejmě vztah osoby, kterou chcete stotožnit s organizací, je nutné doložit ku příkladu dokladem o nové volbě vedení spolku. Poslední možností je, že uživatel nenalezne organizaci, ke které se chce stotožnit. Pak je tady možnost, že založí úplně novou organizaci, která v rejstříku sportu doposud nebyla. To jsou veškeré možnosti, ale samozřejmě pokud narazíte na nějaké věci, s kterými si nebudete vědět rady, můžete kontaktovat podporu rejstříku sportu buď telefonicky, anebo prostřednictvím e-mailu.
Děkuju za pozornost.